já jsem tady, já jsem zpět. A informačka, ano, information. Za chvilku jdu do volejbalu, ano, půjdu do volejbalu. Za chvilku. Točím to jen tak narychlo, abyste věděli. Dobře, budu točit, už jsem se rozhodla, co budu točit. V těch dnech, až se bude chodit do školy, tak si trošku přistanu. A natočím pro vás nějaký super video, co vás naprosto inspiruje do školy. A o víkendech budou takový speciály. Budu točit, nevím, 10minutový videa, 10 třeba i o 10. A budu třeba i kreslit. Ano, kreslit. Budu kreslit. Kreslit. Ne, nebude to 10minutový. Někdy bude jen kreslit a někdy prostě ne. No ale hlavně tak se prosím koukejte. Protože já si myslím, že to bude něco jako Hogi. Myslím si to, nevím to jistě. Jestli se koukáte na Hogiho, tak určitě víte, co myslím. Jaký bláznivý věci. Bože, budu točit sama. Jo, někdy možná přinesu kamošku, ale ne tak jistě. Hele, já se musím rychle nachystat, ještě nejsem ani nachystaná. V půl musím být. Tak. Čau. Tak.